Vítám vás a co nejsrdečněji zdravím u dnešních XT herních návratů. Dnes se podíváme na české RPGčko ze staré školy. RPGčko Inquisitor. Podíváme se až do roku. Tady je jeho studio, které je Wounded Dragon a vydal ho pražský Cinemax. Tak tyto lidé na něm pracovali 10 let a vydali ho v roce 2009, 9. listopadu. Zkrátka RPG jako řemen. No a já to trošku posunu, těch lidí opravdu na tom dělalo spousty. Jo, tady i poděkování. Později se tato hra, tedy Inquisitor, objevil i na Steamu. Má českou lokalizaci, včetně všeho mimo dubbingu, teda úplně komplet. Přeložený, neboť je to takový trošku e-book hratelný. No a o co jde? V roli středověkého vyšetřovatele se podíváte do pochmurného světa plné zrady, pekelného nebezpečí, nepřátel a hodně ošklivých věcí. Budete pátrat po pachatlích obludných zločinů právě v kůži nebo v postavě inkvizitora. Setkáte se mazanými protivníky a strhne vás vír mocného tajemného spiknutí, které usiluje o rozvrácení všeho, na čem prastará říše této hry spočívá. Budete si pověst neohroženého inkvizitora rovce čarodějnic nic budovat postupně, plní desítky vedlejších úkolů, rozvíjet schopnosti, dovednosti a celý čelit stále mocnějším a nebezpečným nepřátelům. No a to by bylo, my se koukneme trošku do hry. Tak dám nahrát, dám si. No můžu si dát klidně těžkou, protože to daleko ne, zvolím střední cestu a hned tady vidíte jednu věc. Máte na výběr ze tří postav, paladina, kněze a zloděje. Já si vemu kněze, ta poty kluku, pojď ke mně. Už inkvizitor zvedá svůj kříž. Jo, tady si ho můžete pojmenovat, rozdělit nějaké ty body. Já to nechám na hře, ať si to rozdělí, jak chce. A jestli vám tahle hra něco připomíná, tak věřte nebo ne, že komu to připomíná Baldur's Gate, tak není až tak vedle. Všechna vina padla na čarodějnice a už se oblí. Peklo otvírá své brány a zlo zamořuje svět. Velice pochmurný to je svět, do kterého tady vstoupíte v této hře v Inquisitoru. V české hře RPG, která byla 10 let ve vývoji, úžasná doba. Jo, to nikdo ani nedoufal, že to vydají. Tak tady začíná akt 1, samozřejmě je tu nějaký to čteníčko, který ho bude ještě samozřejmě killa. Jak vidíte, svět je to, nedá se ani zoomovat, jo, ale velice pěkný interface, to je opravdu moc hezonkej.
Jo, my si to tady štrádíme. Ta postavička vypadá neobyčejně dobře, ty její pohyby. Říkám, na tehdejší dobu je to opravdu. Samozřejmě, že tady je přítel, kamaráde, jak? Dobrá, jdu na to. Otevřete nám své hradbičky? Nebo ne? Zadá nový úkol. Dívám se do inventáře, jo, jiným tak se tady projdeme po ty hře. Jinak kampaň tyhle ty hry má tak něco, říká se přes 100, 200 hodin. Prostě neuvěřitelný štráv to je. Ten interface je opravdu překrásný. Už na to, že hraje to opravdu, když si to máte nějakých 14 let stará a ještě 10 let byla ve vývoji, takže je to staromilské RPGčko. Už jsem si řekl, že tady to můžeme obejít. Jo. Vyzvali mě, abych vyšetřil vraždu kupce Kurta Olmiera. A ten interface, ten je prostě kouzelný. Jo. Musíme jít na netopíry, dobře. No, jako ten svět je moc hezký. Hnedka budeme sbírat nějaký lektvary. Tam pak ulí ten netopír. Tady natáhnu perka, ještě se přibojí s netopírem. Netopíry jsme dostali. No, to jsme se taky sebrali. Jdeme zpátky a nás pustí do toho města. Samozřejmě sáhodlouhý text, no já to nebudu zbytečně prohlubovat, už nás pustili do města. Úžasná práce od těch dragounů, teda jako vaši tohle, i na dnešek po těch letech je to opravdu moc pěkný. Tak pak, synu, chci se vyspovídat a tak dále, vidíte, opět tuny textu, hra je nesmírně ukecaná, jo, to. To je neuvěřitelný, ale ta grafika je opravdu kouzelná i na dnešní dobu. Jo. Můžu jít i do kostela, vidíte, hnedka se otevře krásně střecha. Já ji hraju na desítkách a frčí úplně náramně. To si trochu přimotal do cesty. To je nějaký tržiště. Jo. Akorát, že se nedá zoomnout ta hra, ale grafika vypadá pohledně, kdo tyhle ty staromilské RPGčka má rád a chce strávit opravdu stovku nebo až 200 hodin dohráním kampaně, že jo? Tak někdo vám neříká, že to musíte dohrát, ale hra má velice docela solidní příběh, je dost složitá, já ještě to tady pauznu a ukážu vám ještě jednu věc. Tady na kameru, zvětším to trochu. Mám tady i originálku od Cinemaxu, vidíte česká lokalizace, i když hraju hru ze Steamu.
když ji otevřete, je v ní takhle DVDčko a manuál, který má sice několik stránek jenom, já nevím, 6 stránek, jo. Prostě je to pár listů. Ale co je neskutečně zajímavý, tak já to rozdělám. Ta krabička má ten přebal, no to takhle hodím na zem, přebal nejen takový, ale má ho i z druhé strany s mapou, jo, jste to viděli. Prostě zajímavá věc, jako když lidi vydávali tyhle ty hry, tak u toho hodně přemýšleli, aby ty hráči aspoň trošičku potěšili, aby tam byla nějaká menší přidaná hodnota. Tak. No, to by bylo ode mě k Inquisitoru asi všechno. Čas sice běží, jo. Samozřejmě z času ty hry nesmírně hlodá, ale tohle RPGčko zrovna není, že by tak brutálně zestárlo, jo. To je prostě, stále je to taková staromilská, klasická, poctivá, dokonce je česká práce, zlaté české ručičky toto RPGčko udělali, jak už jsem říkal, Wooden Dragon, a na tom dělali 10 let a Cinemax, pražský studio, vývojáři a vydavatel jim ho pak vydal 9. listopadu. Takže to je ode mě vše. Mějte se krásně, mějte se fajnově. Tohle byly herní návraty s Inquisitorem, s českou hrou. A nevím, no možná, třeba se s ní někdy setkáme na Steamu, třeba to někdy rozehraju, aspoň na chvíli, tak hodinku, dvě. Ona je, ta hra je opravdu nesmírně ukecaná a díky bohu, že to má češtinu, jako to bychom se ani nikam neprokousali. Takže mějte se krásně, mějte se fajnové, za mě to všechno, naschle a čau čau, zase příště u herních návratů nebo živě na streamu, nějaké zajímavé hry a nebo nějaké reakce třeba. Náherný svět. Takže mějte se krásně a naschle a čau čau, zase příště tady u mě a pokud se vám video líbilo, můžete nechat like, odběr kanálu a tak dále. Podpořit mě i třeba komentářem pod tím videem, aby algoritmus trošku zašrotoval a pomohlo to. Takže díky moc, mějte se krásně, to bylo vše, dnešní návraty končí. Takže naschle a čau, zase příště.